Kompletní rybářské vybavení nakoupíte online na alza.cz. To vypadá, že dneska uvidíme Krumlov poprvý bez lidí. Je to tak, máme nádherný počasí, sluníčko. No, to se jim opálíme dneska. Nejspíš jo. Každopádně, když sem jdeš normálně, teda většinou v průběhu roku, tak máš problém projít. Dneska to vypadá, jako kdyby se všichni odstěhovali. Je to tak, tak Krumlov pro mě je jedno z nejkrásnějších jihočeských měst. Samozřejmě hodně navštěvovaný turistama. A tomu rybolovu tady to prostě patří, no. Jak často sem jezdíš na ryby? Tak, dalo by se říct, já nevím, 5x, 6x do roka. Ono samozřejmě, kdo jel někdy vodu, tak ví, že Krumlov je vlastně jedna z hlavních tras pro vodáky. Takže dalo by se říct, že v té hlavní sezóně je to tady prakticky nechytatelný. Je to jedna loď za druhou. Takže bys chytal víc vodáků než ryb. Přesně tak. Krásný je to tu, viď, ale... Je to tu paráda, no. Co tu hlavně chytáš? Tak všelijaký říční druhy ryb, počínaje plotice, cejn, podoustev, ostroletka, tloušť, sem tam nějaká parma, kapříci menší, takže klasický říční druhy ryb. To jsem nadržený jak sánky v létě, takže jdeme. Jdeme na to. No jako turistický průvodce bys byl fantastický, průvodce Krumlovem bez lidí. Kam půjdeme na ryby? Tak vzhledem k tomu, že můžeš vidět, že tady pod jezem opravdu není moc velká hloubka, je tady půl metru až metr, což teďka ještě v tom zimním období si myslím, že pro ty ryby nebude úplně ideální, takže bych to směřoval spíš na děs, kde je pomalejší proud, větší hloubka a pro ty ryby si myslím, že to bude ideálnější určitě. Tak jdeme na to. Jaká je tam hloubka, kde budeme? Hele, na hloubku se zeptej za chvilku. Musíme se zastavit ještě tady. Základem chytání v Českém Krumlově je splynout s davem. Což znamená, aby ses nabídnul. No, tak když ty jdeš do týhle, tak já jdu do týhle. Nesplyneš, nezachytáš. Teď ty tloušti budou normálně nás trhat ze sedače. Teď teprve můžeme jít na ryby. Tak konečně už jsme po delší cestě v nadjezí. Tohle je ten úsek, který já rád chytám. Sám asi možná uvidíš, že to není nějak nic extra příjemného. Všude tady chodí turisti, chodí ti přímo za zádama. Chytání ve městě je prostě o tom, že se nemáš ani kam dojít vyčůrat, když to řeknu blbě. Ale to k tomu prostě patří, tenhle ten styl rybolovu buď prostě miluješ, a nebo nenávidíš. Nic mezi tím. Jak jsem říkal, určitě si musel čekat, že dneska to nebude nic o přírodě, když chytáme v centru města. Sám můžeš vidět, že budeme chytat prakticky na chodníku. Dneska je zaplať pámu trošku zataženo, takže těch turistů ani nebude moc. Myslím si, že tady ideální místo, můžeme to tady píchnout. Tady je to dno prakticky všude stejný, je to od metru a půl až do dvou. Žádný výrazný zlomy, žádný vásky, je to fakt placka, takže je to jenom o tom to rozkrmit a počkat, až ta ryba pojede kolem. Je mi úplně jasný, že jsi nadržený nahodit. Já taky. Nemůžu se dočkat. Ale musíme ukázat, jak chytáš v tomhle místě. Tak čím začneme? Tak určitě jako jedna z nejdůležitějších věcí je asi příprava krmení.
je lepší si to krmení připravit aspoň s maličkatým předstihem, aby se aspoň trošku odpočinulo, protože to krmení neustále pracuje. Nejdůležitější asi, co je, tak je tu vodu přidávat postupně. Jo, už jsem se setkal s tím, že lidi si koupili špičkový krmení, udělali z toho naprostý blém, a pak si stěžovali, že to nechytá, takže jedna z nejdůležitějších věcí, co je u přípravy krmení, je pomalu navlhčovat. To je tak rovnou ukázat. Tak, jo, já si myslím, dneska, když budeme ve dvou, 3/4 kila nám bude stačit. Je vždycky lepší si rozdělat míň a když tak si přidělat, než pak, aby to zbytečně třeba skyslo, takže zhruba tak kilo krmení. Je to krmení nějaký specifický takhle na tu zimu? Hele, já strašně rád používám ostrý masový směsi. Všeobecně je mi jedno, jestli je to jaro, léto, podzim, zima. Jaká je vůbec ta správná konzistence? Správná konzistence by měla být taková, že když to krmení zmáčkneš, tak krásně drží tvar. Jo, je důležité, když třeba do toho takhle bouchnu prstem, aby to, jo, sám si viděl, jak se to krásně rozprsklo, jo, ale jde o to, že teďka mi to třeba drží, ale já to zavřu, nechám to 5-10 minut pracovat, otevřu to a bude to prakticky o to suší. Že to vyschne. To krmení prostě zase pak musíš navlhčovat. Zase neustále navlhčovat, já třeba hodně rád do krmení přidávám peletky, a musí člověk počítat s tím, že když se do toho přidají peletky, tak ty peletky budou nasákávat tu vlhkost z toho krmení, takže to krmení bude zase suší. Jo, teďka už je to ideálně navlhčený. Mám holý krmení, takže teďka si do toho přidám likvid. Já používám likvid ve stejné příchuti, zase je to na masové bázi. Je to strašně aromatický. Jakmile se to začne spojovat s tím krmením, tak to má pak úplně jinou vůni. Teď to znova promíchám. Tak, teďka si to zavřu. Nechám to cca 5 minut pracovat. Krmení máš teda hotový, pak tam ještě asi dáš ty peletky, jak jsi říkal. Ještě ale slíbil si ty netradiční nástrahy. Tak, dneska budeme chytat. První nástraha bude lunch meat. Tak to nevím, jestli stačíš. Teď tě možná spucuju dřív než... Nechal jsem ti tady celý takhle jeden krásný plátek, takže klidně můžeš okoštovat, je to včera kupovaný, nemusíš se něčeho bát. Je jako čerstvý, viď? Je čerstvý, já jsem na tuhle tu nástrahu přišel, takže já jsem si ho původně kupoval pro sebe. Vždycky jsem si ho opekl na pánvi. Na jídlo i na ryby, přesně, má to multifunkční využití. Další nástraha, netradiční, jak už jsem ti říkal, já rád chytám takový netradiční nástrahy, hlavně z toho důvodu, že oni skvěle fungují selektivně. Jo, samozřejmě vzal jsem na dnešek i červy, ale červ je tak strašně multifunkční nástraha, že chytí všechno prostě. Přesně, víš to sám, že jakmile k tomu ryba najede, tak ty červy prostě luxujou a nedá se to tím vyselektovat. Další taková netradiční nástraha, co jsem vzal na dnešek. Taky čerstvej, myslím, že to je nějaká gouda nebo něco. Jo, mám to takhle připravený na válečky. Ty se s tebou mají fakt dobře, musím říct. Jo, já s nima taky. Ještě bych chtěl vidět montáž, kterou používáš. Takže montáž, jelikož máme teďka nový nařízení tady na jihu Čech, je zakázaná pevná montáž, čímž vlastně odpadá klasický paternoster feedrovej. Takže bude... Jaký na to máš názor? Smíšený. Samozřejmě z nějakého hlediska je to dobře. Jo, vzhledem k bezpečí ryby ty pevné montáže jako nejsou moc šetrný. Asi to za tohle to schytám, ale špatný je to, že v rybářském řádu to není nějak blíž specifikovaný. Jo, není to tam rozepsaný. Takže já, co jsem se bavil s některýma lidma, tak mi řeknou, že porybnej samozřejmě u feedrařů nebude řešit paternoster, ale jakmile přijde porybnej, který se blbě vyspí, uvidí tam pevný páter, tak mě prostě na tom uvaří, když bude chtít. Takže dneska budeme používat klasickou, úplně obyčejnou průběžku, žádná věda. Co návazec? Koncová montáž. Koncová montáž. Mám samozřejmě vždycky u sebe mám připravený nějaký návazce, ale na dnešek, vzhledem k tomu, že budeme cílit na tlouště, tlouště se tu dají nachytat celkem pěkný, takže já mám přechystaný návazce z 22 fluorokarbonu. Někdo by řekl, že to je strašně moc, ale já mám s fluorokarbonem jenom dobrý zkušenosti. Myslím si, že ta ryba ho opravdu nevidí a je lepší ten návazec mít ze silnějšího materiálu, než od té ryby pak přicházet. Teď už ti vlastně chybí jenom krmítko. Dneska vzhledem k tomu, že máme 1,5-librový pruty, neteče to nějak extrémně, fouká teda trošku vítr, což by mohlo zhoršovat detekci záběru na té špičce, takže bych to viděl minimálně těch 60 gramů. Takže teďka už máme montáž kompletní, krmítko průběžný, návazec, musím teda
říct, že asi už teď si myslím, že budu zkracovat, ale nechám to tak, když chytám pod elektrárnama ve velkém proudu, tak chytám také dlouhý návazce. To už chytáš zigrik, ne? Pomalu. Dalo by se to tak říct. Nemá to do toho daleko. Asi ještě než nahodíme, tak by bylo dobrý, aby si zmínil klipování, protože to je hodně zásadní. To je podle mě základ celého úspěchu takhle při tom brzkém jarním nebo zimním lovu, ale jde mi o to, že já když zaklipuju a určím si nějaký bod, tak mám velkou pravděpodobnost to krmení rozptýlit na nějaký, dejme tomu, abych nepřeháněl, 3-4 metry čtvereční. Takže říkám, já zvolím si nějaký bod na protějším břehu, pro mě to bude třeba tamhle ten malý dřevěný košík, kam si poprvé nahodím prázdný krmítko, jakmile mi to dopadne, dám si vlasec tady jednoduše do klipu. Samozřejmě je několik možností, jak klipovat. Jo, tohleto já klipuju nejradši přímo do klipu na cívce. Jo, tady opravdu má to nevýhodu v tom, že je to složitý, jakmile tady ban narazí na klip, já musím rychle odklopit cívku a rychle to z toho klipu vyndat. První tři krmítka vždycky posílám čistě jenom směs. Je důležitý to do toho krmítka nemačkat silou, to krmení, protože já jakmile to tam umačkám silou, tak se mi to z toho nevyplaví. Je důležitý u toho zaklipovaného navijáku, když nahodím, mít ten prut odpružený. Jo, nemůžu to nahodit a čekat, až mi to narazí do klipu. To se může stát, že buď se to přepálí, kmenový vlasec, nebo urvu klip. Takže zamířím si na místo, který chci chytat, nahodím, prut dám lehce za sebe, dopadlo na klip a teď sleduju jenom špičku, kdy mi krmítko dopadne na dno. Teďka počkám zhruba nějaký 3-4 vteřiny, než se to pořádně sedne, třikrát rychle cuknu a můžu vytahovat. To vypadá na něco lepšího, ne? Zrovna v momentě, kdy jsem chtěl stahovat, takže je dost možný, že to bude za triko. Zatím teda absolutně netuším, co to může být. Je to jelec, viď? Krásnej, ale krásnej. Krásnej, člověče, viděl jsem. No, tak ten jako 50 si myslím, že by mohl mít. Tak ale Jakube, to je jelec jako tele. Musíme opatrně, radši takhle pod podběrákem, ale... Nádherný. Krásná ryba, mám z něj velkou radost. Budeť by ne, na první rybu jsme tu chviličku a takovýhle jelec. Nebudu, ale hele, to byl záběr. Je tam. Jo, počkej. Normálně mě zvedla z křesla. Zvedla ředidla, to je to zaklipování, o kterém jsme mluvili. No, radši jsem si popošel. Čeče, podle tahu, myslím si, že by to mohla být parma. Pro parmu, ty to určitě víš moc dobře, specificky, že jede vždycky proti proudu. No jasně, jede proti proudu, to bude parma. Je to parmička, nádhera, tak to mám radost. Samozřejmě parma je teď hájená, ale nikdy nevíš, nemůžeš jí říct, ať ti na to nevletí. Bohužel to je ta univerzálnost těch červů, o kterých jsme se bavili, no. Paráda. To je pecka, co? Zimní chytačka, jak má být. Radku, rád bych teď řekl, že je to taková tečka dnešního dne, ale chytáme teprve 10 minut. Je to teprve začátek. No, už tě do vody. Už je. Tak, pojďte. Pecka. Paráda. Veliká radost. Je to super. Tak, hurá na dalšího. Uvidíme. Jenom ty ruce by mohly, potřebovali bychom na ně nějaký speciální vyhřívání. A já jsem takovej Lojza, že já pokaždý, ale úplně pokaždý, si namočím rukáv. Ono to k tomu patří. Je to tak? Pecka. Tak, šou mám toho. Ježišmarja, viděl jsi to? Krásný záběr, ale pustila, ne? Je tam člověk. We'll be right back.
Ale znáš takový ten výraz mrzlý jako sobolí hovno? Po dnešku velice dobře. Momentálně se tak cítím, klepu se, že nevím, jestli mám záběr, nebo jestli jsem to já. Já ty naše špičky vidím. Já už jsem taky zmrzlej, ale. Je to extrém. Každopádně díky moc. Není myslím si, že to byla pecka, nejvyšší čas to zabalit a myslím. Jít na grok nebo horký čaj. Přesně tak, v nejlepším se má přestat, myslím si, že dneska se to povedlo a fakt už je mi zima. Byla to paráda. Byla to paráda. No a my se zase třeba někdy a někde potkáme u vody. Třeba příští týden. Petru zdar. Kompletní rybářské vybavení nakoupíte online na alza.cz.